Když se bavíte s Jiřím Šlégrem, váš hovor dříve či později nutně sklouzne k hokeji. Vyhraje konečně extraligový Litvínov v nové sezóně? To je otázka, kterou vítěz Stanley Cupu, olympijský šampion a mistr světa slýchá v poslední době hodně často. Tak my jsme si to přáli, aby se to povedlo. Vždycky je to takový, že to člověk nechce zakřiknout, nechce mít ty ambice, jdeme na titul, ale samozřejmě všichni to hrajeme pro to, aby jsme vyhráli. My se pokusíme se dostat do playoff a tam uvidíme, co dokážeme zvládnout. V hokejové kariéře měl Jiří Šlégr několikaletou pauzu. Proč se vrátil na led? Tak jsem byl 3 roky v nejvyšší politice. Dá se říct, že se mi potom hodně stejskalo po tom sportu a ta vidina toho, že by třeba v tom Litvínově ten titul ještě mohl být, který se formulovalo a formuje velice kvalitní mužstvo, tak to byl asi jeden z velkých důvodů. Na čas opustil i své město. Já jsem ze svých osobních rodinných důvodů odešel na 3 roky z Litvínova, což mi dělalo veliký problém, že jsem 3 roky v Teplicích, i přesto, že Teplice jsou nádherné, ale já jsem Litvínovák, patriota a jsem rád, že jsem dneska zpátky. Já jsem vždycky říkal, když tady člověk žije, tak by měl mít chuť do toho města něco co říct, pokud mu voliči dají šanci a zvolí ho do zastupitelstva. Samozřejmě před těmi lety jsem tam vstupoval pomalu ještě v bruslích na nohou. Dneska mám 3letou zkušenost poslanecké sněmovny, kontakty, takže si myslím, že tomu zastupitelstvu a městu můžu přinést daleko víc než předtím. A co dělá hokejový obránce kromě sportu a politiky? Tak já, když mám čas, tak si rád udělám oheň, sedím u ohně, relaxuju, nebo samozřejmě jdu s rodinou, s dětma, jdu do přírody, projít se. Dřív jsem hrál golf, dneska už na to není čas, protože samozřejmě vždycky ty děti budou na prvním místě a u mě to tak je, bylo a zůstane.